Eva se prý zamčila v karavanu. Jdeme se podívat, jak je to popravdě. Ano, leží, je naštvaná. Eví? Proč se zamčila? Máš debku? Z čeho? Evo, nedělej. Můžeš ji fotit? Tak já za tebou oknem, jo? Tak jo. Evo! Prosím, a nedělej, no, se směš pod vousama. Ty strupe. Už se pohla. Ona žije. Evo! Čau. Nebo si to nepoprť.